My jsme ženy tady z Chotěboře, z chotěbořské farnosti a rádi bychom upekli misijní rabarborový štrůdl. Připravili jsme si recept, doufáme, že se nám to povede. Jedna hra, sklenička vody, půl kila hladké mouky a 2 žloutky. Teď bude náplň, jablíčka, rabarboru a rozinky, skořici do štrůdlu a cukr. Do mouky si nastrouháme heru. Můžeš strouhat. Přidáme tam ty žloutky, aby se nám to tady nepletlo. Lidušku, že nám to pak už odneseš, aby se nám to nepletlo. Heru nastrouháme, aby se nám lepší zpracovávalo těsto. Připravuji do toho štrůdlu i jablíčka, aby bylo to dvojí chuti a přitom to je rabarborový základ. Zkoušela jsem ten štrůdl i se samotnou rabarborou, jenom s rozinkama. Chutnal tak trochu zvláštně, byl kyselejší, ale byl dobrý. Zamíchám to těsto a vypracuju z toho, nebo tu mouku s těma přísadama a vypracuju z toho těsto. Maruška má totiž doma 6 už dospělých dětí a 8 vnoučat, takže tam se štrůdly pečou často a je vidět, že má už v nich značnou praxi. Štrůdly jsou oblíbený, protože mají různý náplně. Jednou jsou s jabkama, po druhý s rabarborou, s oříškama. Dají se dělat na všechny možné způsoby, makový, takže, ale nejradši mají děti ten s rabarborou. Tak, teď si těsto rozdělíme na 2 půlky. Brke, to vyválíš to? Jestli to bude matlat, tak si to víc podlouží. Jo, určitě. A to bude velikost? Normálně, jak to vyválíš, aby to bylo na ten plé. Budou 2 placky. 2 placky, no. Je to krásný, když je spolupráce, když je víc lidí na jednu práci. Jednak to člověka víc baví a taky se většinou dílo líp podaří. Lidušku, ty nám to posypeš tím, viď, jabkama. Strouhávku nemusíme. Tak já to posypám jablíčkama. Tak já můžu možná vyvolat druhou placku, že? Můžeš, no. Já si vezmu od tebe tu rabarboru. Dobrý. Dobrý. No to se mezi tím tam dávat tu skořici a cukr. Asi to hodně procukrujem, že jsou kyselý jabka ještě. Tady Maruška Mustrová. Vždycky, když je misijní neděle a misijní koláč se peče, tak oni vlastně každý rok mají napečený nejvíc druhů a protože je tam hodně dětí, tak je vidět, že se prostě zapojují i ty děti do toho. No, dělali jsme dokonce i Mickey Mouse. Toho jsme vydrazili za 50 korun. Není tajnej. To je tajnej sport krkonoší. Něčím to vlašíš? Ne, nevlažím. No tak vidíš, tak se to krásně spálilo. Aby nám to moc neutíkalo. A tady to budeš pro nic tady stáčet. Můžeme to dát kusem. Jo. Tak to mám udělat menší trošku. Dobrý, takhle. Mně se teda na štrůdlu líbí, že se spotřebují jabka.
jabka, je to zdravý, většinou to všem chutná, rychle to zmizí, může se dělat další a právě třeba s tou obměnou. A třeba Maruško, co tobě na štrůdlu líbí? No, štrůdl, že je z přírodní, z těch jablek, které se využijou i, že jsou už k jiný potřebě, nejsou, že se dají vykrájet a spotřebovat a že je využito všechno pro dnešní děti a na misi je, aby nic nepřišlo na zmar. Při pečení štrůdlu je nejdůležitější samozřejmě kromě jablek taky skořice, cukr a nejlepší jsou rozinky. To všechny děti vždycky strašně rádi vybírají. Tak. A já si myslím, že jsme hotoví, že můžeme dát píct. Ještě pojištění proti spálení a Tak. tak. Hotovo. Teď už jenom, ať se nám dobře upeče a dobrou chuť. Štrůdl jsme pekli přibližně 35-40 minut při teplotě 200 stupňů. Rozdíl mezi misijním a obyčejným štrůdlem, snad oba dva štrůdly poslouží dobré věci, to znamená, že nakrmí. A ten misijní má možná navíc ještě jednu takovou hodnotu, že pomůže tam, kde je chudoba a hlad. Samozřejmě nezůstáváme jen u toho, snažíme se pomáhat i jinak. A tohle je taková konkrétní věc, takový malý vklad pro misie. Yum.